Krásný den, vítejte u dalšího Expresu Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Od středy 14. října platí nová vládní opatření. Uzavřené jsou školy, restaurace, bary nebo divadla. Svůj provoz omezil i hradecký magistrát. Otevřeno bude pouze v pondělí a ve středu. Ostatní dny mohou své záležitosti vyřídit objednaní klienti. Schůzky, které jsou už naplánované, totiž magistrát rušit nebude. Stále ale platí opatření zakrýt si při návštěvě dýchací cesty rouškou. Já se domnívám, že je zapotřebí se jimi velmi striktně řídit. Podle mě diskuse a debaty o těchto záležitostech v současné době jsou více škodlivé než užitečné a jednou bychom skutečně měli ctít to, že se jedná o opatření vládní. Měli bychom je tedy respektovat. Město také dočasně zrušilo školní a noční linky městské hromadné dopravy. Na zastávkách MHD i přímo ve vozech je povinné mít nasazenou roušku a radnice doporučuje dodržovat rozestupy a také kupovat jízdenku jinak než přímo u řidiče. Na jaře jsme se s epidemií vypořádali tak dobře právě proto, že opatření jsme respektovali. Potom byla z různých důvodů rozvolněna, lidem se zdálo, že jsou zcela zbytečná, ale podle současného vývoje vidíme, že rozhodně ta opatření zbytečná nebyla. Proto mohu-li apelovat na lidi okolo sebe, tak jim doporučuji, řiďte se jimi. Vládní opatření neomezila některé venkovní akce. Navštívit proto v Hradci Králové můžete třeba farmářské trhy. Oldřich Tamáš a Lenka Hindráková, televize V1. Od středy 14. října jsou uzavřené všechny základní školy. Otevřené zůstanou jen školy pro děti zaměstnanců složek integrovaného záchranného systému a sociálních pracovníků. Děti se nepodívají ani do uměleckých škol. V Hradci Králové ale zatím bez omezení fungují mateřinky. Pro děti hasičů, zdravotníků a policistů zůstane ve městě otevřena základní škola Josefa Gočára. Magistrát chce zlepšit bezpečnost na Malšovickém mostě. Doprava se zpřehlední zejména pro cyklisty, kteří tady nemají vlastní cestu ani dopravní značení. Do jara příštího roku tak dojde k propojení stezky od koupaliště Flošna do ulice Náhon, Zámostí a dál na Gočárův okruh. Doplněny budou pruhy pro cyklisty, vodorovné a svislé dopravní značení a upravená bude i přilehlá zeleň. Za tuto změnu město zaplatí 300 000 korun. Jak zaznělo už v první reportáži, vládní opatření zavřela všechna muzea, divadla a další kulturní instituce. Umělci se proto připojili k mezinárodnímu projektu s jasným vzkazem. Kulturu nezastavíš, tak to je vzkaz divadel i muzeí po celé České republice. V pondělí 12. října se proto na místech, kde by tou dobou bývaly akce s diváky, rozsvítily majáky. Smyslem nebylo protestovat proti jakýmkoliv opatřením, ale poukázat na to, že vlastně v pondělí se zavřely všechny kulturní instituce v České republice, ale že to neznamená, že tady nejsme. My tady jsme a těšíme se, až budeme moci znovu otevřít a přivítat zpátky naše návštěvníky. Dvoutýdenní výpadek poznamená kulturní instituce především finančně. Kultura není volnočasová aktivita. Kultura je součást naší ekonomiky, protože i my vytváříme pracovní místa. A právě ty kulturní instituce, které žijí ze vstupného, tak přece určitým způsobem provádějí nějaký obrat. Nouzový stav a uzavření muzeí zatím platí do 3. listopadu. Lenka Hindráková, televize V1. A touto reportáží se s vámi rozloučím. Další premiéra Expresu Hradce Králové vás čeká znovu ve středu. Na viděnou.